Už tradiční běh na svatého Václava, vždy tady ve Stromovce jsme si určitě užili. Sešlo se nás tak akorát, objeli jsme si trasu, kterou někteří neznali, no ale každopádně dejte si do diáře rok 2026. Klasický velký společný výběh ve Stromovce 28. září. Čas uvidíme, událost už je na Facebooku. Každopádně tuto část, ten rok 2025, jsme si všichni opravdu užili. Vyhlásili jsme osobnost roku, takže jestli chceš vydržet a vidět, kdo je osobností roku 2025, tak vydrž na konec tohoto videa. Tak super, máme tady osobnost roku Patrika. Patriku, základní otázka. Všichni ví, že v rámci komunity ty jsi v podstatě jako introvert. To znamená, tento rozhovor nebude problematický. Bude. Bude. Ale na druhou stranu ty vždycky v podstatě děláš super záznamy, super videa ze všech těch výběhů tady ve Stromovce. Co tě k tomu vede? Tady se perfektně běhá, že jo. Tady jsou super lidi. Takže... Jak dlouho běháš? 2 roky. 2 roky? Necelý 2 roky. 2 roky a začal jsi asi z Prahy. Jo. Jsi z Prahy a tady ta parta běhá vlastně jako jaký dny? Úterý 18:15. Takže slyšíte, tady v úterý 18:15 tady pod videem najdete link. Prostě Patrik je ten introvert, ale pojďme se podívat, co o Patrikovi říkají ostatní. My tady máme tradiční účastnice tohoto výběhu a mám na každou z vás otázku. Začneme od Jany. Patrik, co je pro tebe, nebo kdo je pro tebe Patrik? Patrik je hlavně úžasný kamarád, skvělý běžec, výborný motivátor a hrozně vtipný kluk. Patrik, kdo je Patrik? Já Patrika málo kde vidím, ale pro mě teda to samý. Výborný kluk, výborný kámoš, nikdy nic neskazí a píše naprosto úžasný reporty. Takže pro mě za 1. No a vy mi tady neutíkejte, Eva. Jinak vodičkou celé té naší bandy tady byla tady a drží, samozřejmě běžíme podle toho nejpomalejšího. Hanko, děkujeme za doprovod. A Patrik, co je pro tebe? Kdo je pro tebe? Kdo je Patrik? To byl vtip. Přesně. No Patrik, ty, ona to všechno řekla Janička, protože on je fakt super. S náma tady běhá každý úterý a vždycky jako prostě vymyslí nějakou zábavu, na všechny počká, všem pomůže, takže Patrik je prostě skvělej, no. Pro tebe Patrik? Patrik je prý skvělej. Takže vidíte, že Patrika neznají všichni, ale ode dneška ho všichni budou znát, protože je to osobnost naší běžecké komunity roku 2025. Kdo je pro tebe Patrik? Neznám. To nejlepší, co mě kdy potkalo. Tak co na to říkáš, Patriku? Patrik to ještě teda neviděl, jo, ale myslím si, že to, co říkali tady ti spoluběžci, kteří ve Stromovce běhají každé úterý v 15, 16, 18, kolik? 18:15. 18:15, tak platí na 100%. Co je tvým běžeckým cílem? Mým běžeckým cílem je běhat. Pořád běhat. Nepřestat Jeden běhat. z nejlepších rozhovorů s osobností roku. Mimochodem, Patrik získal nejvíce interních hlasů z těch 7 nominací a v příštím roce už budeš volit osobnost roku 2026. Máš už někoho vytipovaného? Asi ne, ještě. Asi ne? Budu rok? typovat celý rok. Mám na to rok. Takže zkus, Patriku, pozvánku na příští rok na osobnost roku sem do Stromovky. Takže já vás zvu za rok sem k nám do Stromovky a těším se na vás. 28.9. roku 2026, hodinu ještě řekneme, ale už teď si to dejte do diáře. Velká gratulace, Patriku. Děkuju. Hele,